Takže dobrý den, dámy a pánové, dámo a pánové, díky, že jste dorazili a že vás zajímají takové téma, jako je cukrovka, pěstování cukrovky v České republice a produkce cukru. My jsme v současné době v situaci, kdy se hodně hovoří a diskutuje o vývoji cen některých potravin a mezi tím se zmiňuje samozřejmě cena cukru a její mírné zvýšení v posledních měsících. Takže jsme se rozhodli, že zorganizujeme tady tu tiskovou konferenci, abyste měli ty nejnovější informace o tom, jak se vyvíjí pěstování cukru v České republice a samozřejmě i teda pěstování cukrovky v České republice a produkce cukru v České republice. Takže jsem velmi rád, že tady můžu přivítat kolegy. Po mé levé straně je Otakar Šašek, předseda Svazu pěstitelů Čech a po mé pravé straně je Oldřich Reinberger, což je ředitel největšího českého cukrovaru u nás, TTD Dobrovice. Na začátek mi dovolte jenom krátkou informaci. My jsme v době, kdy máme za sebou kampaň z toho roku 2019-2020, ta situace je taková, že cukrovka se pěstovala zhruba na 60 tisících hektarech zemědělské půdy, orné půdy, s tím, že ten výnos v té poslední kampani byl něco mírně přes 64 tun z hektaru u 16% cukrovky. Já bych chtěl říct, že jsou to čísla, která jsou pod dlouhodobým průměrem. I ta plocha byla nižší než v předcházejícím roce. Nicméně fakt je ten, že ten rok letošní vypadá poněkud pozitivněji, protože ta plocha pěstované cukrovky, respektive ta plocha oseté cukrovky se nám o něco navýšila. Vypadá to, že budeme mít zhruba o 2100 hektarů cukrovky více. A doufejme, že samozřejmě počasí k nám zůstane vstřícné, tak abychom byli schopni dosáhnout i dobrého výnosu. Takže tolik asi jenom na úvod. Zároveň bych chtěl říct, že samozřejmě, když se bavíme o cenách cukru a cukrovky v České republice, tak je potřeba vnímat, že my jsme součástí evropského trhu a že cukr z cukrové řepy tvoří jenom velmi malou část celkové produkce cukru na světě. Samozřejmě hlavním zdrojem výroby cukru je cukrová třtina a ta primárně ovlivňuje ten světový trh. To znamená, i produkce v takových hlavních zemích producentských, jako je třeba Brazílie, samozřejmě pak ovlivňuje ten vývoj světové ceny cukru. Takže tolik z mé strany na úvod a já předám slovo Otovi, jestli by si o to doplnil tu informaci ze strany pěstitelů, jestli můžeš. My jako pěstitelé v poslední době samozřejmě se potýkáme s tím, s čím se potýkají všichni zemědělci, to je nedostatek vody. Je potřeba říct, že řepa ke svému růstu a ke svému vývoji potřebuje té vody poměrně dost, čili po pěstování cukrovky může dojít i k tomu, že ta voda z těch polí je vyčerpaná víc než od ostatních plodin. Zároveň je potřeba říct, že kromě toho, kdy jsme si žili relativně v klidu, kdy byl nějaký cukerní pořádek, který samozřejmě už přestal platit, dostali jsme se do situace, kdy většina starých členských zemí výrazně navýšila svou výměru, zvýšila i produkci cukru a to samozřejmě vedlo k propadu cen finálního produktu, což se nelíbí ani nám jako pěstitelům cukrovky, protože pokud nebudou cukrovary jako zpracovatele prodávat za rozumné peníze ten cukr, tak samozřejmě se to nebude líbit ani nám jako pěstitelům, protože nedostaneme zaplaceno tolik, kolik bychom si přáli a představovali. Je potřeba ještě k té ceně toho cukru taky říct, že samozřejmě došlo k mírnému navýšení, ale já bych byl rád, aby se na to navýšení ceny nepohlíželo jako na zdražování.
ale vydali jsme se směrem k nějakému normálu, protože určitě si všichni pamatujete, kolik cukr stál. A prodávat cukr někde pod 10 korun v akcích je dobrý pro včelaře a dobrý pro konzumenty, kteří možná konzervují doma a využívají tu konzervační schopnost toho cukru, ale není to dobrý pro pěstitele a zpracovatele. Takže se nám tady potkaly nějaký negativní věci a k tomu samozřejmě přichází ještě ta kampaň o tom bílém jedu. Zapomíná se na to, že cukr je čistě bioprodukt, pokud budeme mluvit touhletou retorikou, je nenahraditelný zdroj energie, je výborný konzervační prostředek a našli bychom i další pozitiva, které se ukázaly třeba teď, a to bych nerad už zasahoval do toho, co bude říkat kolega Reinberger, kdy ta řípa samozřejmě není jenom surovina pro výrobu cukru, ale je to taky surovina pro výrobu bioetanolu, který se přimíchává do paliv. Tam jsou možná zajímavé čísla, to je to kritizování těch biologických příměsí. Přitom se zapomíná na to, že my bychom podle směrnic Evropské unie měli přimíchávat asi 7,4%, mám pocit, že přimícháváme 5,7%. Jsme za to kritizováni a u nás to samozřejmě naráží na velký odpor, protože je to spojený s metylesterem řepkového oleje do nafty a s přimícháváním bioetanolu z cukrovky právě do toho benzínu. Takže ta řípa určitě neprochází snadným obdobím. Hledají se cesty do budoucna. Já jako největší nebezpečí, protože věřím tomu, že tak jako se v přírodě opakují 5, 6, 7 letý cykly, že i s tou vodou to bude lepší a že ta voda nějaká spadne, konkrétně v tom letošním roce, to vůbec si myslím není špatný na většině území republiky, ale jako veliký problém vidím to zelenání toho veřejného mínění a to, že se dost nahlas si myslím neříká, že Česká republika je daleko, daleko vzadu se svou spotřebou pesticidů, to znamená chemických látek na hektar orné půdy. Francie, Belgie, Německo, 3-4 násobek, než používáme my. Navíc v posledních 7 letech je u nás tendence minus 27% používání pesticidů, například Rakousko má plus 53%, takže zatímco ostatní přidávají, tak my ubíráme. A je tady obrovský dopad, co se hlavně týká té cukrovky. Zákaz, na který teda my jsme měli výjimku v loňském roce, používání neonikotinoidů jako mořidel. A tady je potřeba taky asi říct nahlas, že pokud je mořidlo obsažené v tom ochranném obalu toho semínka, tak je ta účinná látka obsažená v té vzcházející rostlince. Čili je to cílený na ten organismus, na toho živočišního škůdce, který si do té rostlinky kousne. Pokud se tohle neudělá, tak místo toho moření neonikotinoidů se používají 2 až 3 plošní postřiky jiným přípravkem, který už samozřejmě není cílový a může zasáhnout i další živočichy, který se v těch porostech vyskytují. Ale já věřím tomu, že v další diskuzi se možná dostaneme ještě k dalším věcem. Tak já bych jenom, než předám slovo Oldovi, já bych jenom doplnil, že cena cukrovky v roce 2019 byla na úrovni 694 korun, přitom výrobní náklady, tak jak je sleduje Ústav zemědělské ekonomiky a informací, byla 855 korun za tunu, to znamená cena cukrovky je podnákladová už několik let. Já vám tady můžu ukázat vývoj potom průmyslových a spotřebitelských, nebo vývoj cen průmyslových výrobců a spotřebitelské ceny, až potom nedám slovo ještě Oldovi, ale chtěl bych říct, že bychom si měli uvědomit, že samozřejmě cukrovka je pro nás velmi důležitá plodina, nejenom jako předplodina, o tom tady hovořil Oldřich, ale samozřejmě z hlediska pestrosti osevního postupu, pestrosti krajiny je v podstatě cukrovka nezastupitelná.
Tady jenom jsem vám vyjel graf, je to graf, který ukazuje, jak se vyvíjely od roku 1990 plochy pěstované cukrovky v České republice. Vidíte, že jsme z poměrně relativně vysokých čísel se propadli. Dneska je ta situace, řekněme, stabilní a bychom chtěli, aby se ta samozřejmě situace udržela. A abychom ty plochy v budoucnosti nesnižovali, a proto je velmi důležité i to, o čem tady hovořil Ota, a to jest, abychom v okamžiku, kdy se bavíme o snižování přípravku na ochranu rostlin, k těm věcem přistupovali racionálně a pragmaticky. Z pohledu zemědělců my se snažíme dlouhodobě o snižování přípravku na ochranu rostlin a jejich používání. Já myslím, že víte, ale přesto si to dovolím zopakovat, že v České republice došlo za posledních 7 let o snížení o 27% přípravku na ochranu rostlin. To je více jako čtvrtinu. To se může zdát jako malé číslo, nicméně je to obrovské číslo v porovnání s některými producentskými zeměmi v Evropské unii. Jenom bych chtěl říct, že za to samé období a množství používaných pesticidů třeba ve Francii nebo v Rakousku vzrostlo. Takže my jsme šli dolů a jsme jedna ze tří zemí, kde v Evropské unii, kde se množství používaných přípravků na ochranu rostlin za posledních 7 let snížilo nejvíc. To znamená, jasně vysíláme signál, že jdeme cestou snižování, nicméně nesmíme tím zabít tu vlastní plodinu. Takže já tolik asi k tomu, já se k tomu ještě na konci vrátím, ale teďka předám slovo Oldo tobě, jestli by se nám řekl, jak vy vnímáte situaci na trhu, jaká byla před zrušením kvót na cukr, jaké situaci jsme dnes a jak taky samozřejmě vnímáte tu budoucnost té komodity. Já bych navázal na pana Šaška, na pana Píchu. Co se týká cukrovarnictví, tak je to samozřejmě tradiční plodina a obor v českých zemích. Řepa se tady pěstuje téměř 200 let a stejně tak dlouho se vyrábí i cukr. Ten vývoj v podstatě je velice zajímavý v tom cukru, protože po 90. roce, po revoluci, jsme vstoupili do nechráněného liberálního prostředí, chtěli jsme se otevřít Evropě. Na naší stranu trh otevřený, na evropskou stranu trh chráněný, takže tady došlo k velké restrukturalizaci cukrovarů a pěstování řepy a z té doby 55 cukrovarů jsme se dostali na dnešních 7 cukrovarů. To samý s plochou, pěstovalo se tady 150 tisíc hektarů řepy, dneska tady máme 60 až 65 tisíc hektarů řepy. To bylo v roce 90 až do roku 2004, kdy jsme vstoupili do Evropské unie. Chtěl bych tady tím říct, že si Česká republika prošla jak v pěstování řepy, tak ve výrobě cukru velkou restrukturalizací a zároveň zvyšování konkurenceschopnosti, ať v pěstování, anebo ve výrobě. Dokonce si troufám říct, že se české řeprství a cukrovarnictví dostalo na velice dobrou konkurenční evropskou úroveň. V roce 2014 jsme dostali kvótu a až do roku 2017 jsme dostali kvótu a mohli jsme vyrábět a prodávat na evropském trhu pouze to kvótové množství, bylo to 370 tisíc tun cukru a ten systém regulace nebylo ničím jiného než vyrovnání poptávky a nabídky, proto byla uměle udržována cena cukru v Evropě a zároveň mohla být zaplacena i garantovaná cena řepy pěstitelů. V roce 2017, a to už jsme všichni věděli, došlo ke zrušení těch kvót a samozřejmě se veškeré toto odvětví připravovalo na liberální vývoj a připravovali jsme se na to, že ceny cukru půjdou dolů. Stalo se tak, dokonce si troufám říct, že my tady ve východní Evropě jsme s tím měli větší zkušenosti, protože stará 15 měla kvóty už 50 let, nevěděla, co to je liberální výroba cukru a liberální pěstování, takže jsme se na to připravili. I když, jak už řekl Martin Pícha, jsme součástí evropského trhu samozřejmě a potom v roce 2017 došlo k velké nadvýrobě, k masové nadvýrobě cukru, protože všechny globální společnosti v Evropě si mysleli, my jsme ti, kteří budeme vyrábět, jsme svobodní a tak dále. A prakticky začal působit to neúprosné liberální pravidlo, že cena cukru je tvořena už nabídkou a poptávkou, nikoliv regulací. Proto ceny spadly až na velice nízkou úroveň, dá se říct 300 euro, podobně, což 7-8 korun. Samozřejmě cukrovary neměli na to, aby zaplatili pěstitelům řepu a samozřejmě jsme se všichni ocitli ve ztrátě. Nejenom my, ale i velké evropské společnosti
do jednoho bez jediné výjimky, protože to je cena, za kterou se nedá pěstovat řepa a nedá ani vyrábět cukr. No a po těch dvou letech prakticky přišel i další fenomén v České republice, kdy se tedy k tomuto hlubokému poklesu přidalo i počasí, protože víte, že jsme měli dva roky sucho, takže o toto měli pěstitelé horší, protože měli špatnou cenu od cukrovarů, nízkou cenu a samozřejmě měli i nižší výnosy právě vlivem toho počasí. Proto jsme si všichni přáli, aby se to otočilo. Dá se říci, že trh se trošku oživuje. Já tady mám taky grafy a tady vám můžu ukázat, že vlastně jak svět, tak Evropa od toho roku 17 snižuje výrobu a snižuje teda tu nadvýrobu cukru, což se projevuje v zásobách a projevuje se to i v mírném oživování cen, které tady jsou. To oživování cen neznamená zvyšování cen, ale pomalý postupný návrat cenám, které jsme tady měli. Většina z vás si asi vzpomínáte, kolik byla cena cukru na sklonku totality v roce 89. Pamatujete si to 7,50 Kč nebo 7,30 Kč. My jsme teďka dva roky prodávali za 7,50 Kč, 8 Kč, čili za stejnou cenu. Čili je to vlastně po 30 letech cena, která absolutně není schopná život, nebo není života schopná pro cukrovary a pro pěstování řepy. Takže my to nazýváme pomalinký, pomalu návrat k tomu, k těm cenám, co byly. Navázal bych na to, že řepa už není jenom cukr, není to synonymum prostě jenom cukr, je to i mnoho dalších plodin, například my ve společnosti Tereos TTD, kromě cukru a energetického oleje, pitného oleje, technického oleje, medicínského oleje a tak dále, jsme teďka vyráběli i dezinfekci anti-covid, vyrábíme tam obnovitelné zdroje, energie, jako je bioplyn, jako je E85, jako je líh, který se přidává do benzínu, vyrábíme hnojiva, krmiva a tak dále, ale také vyrábíme vodu a vyrábíme také zeminu. Vodu vyrábíme z řepy, kterou dostaneme, přečistíme a vracíme ji zpátky tam, kam patří, do přírody, a zeminu, kterou opereme ze řepy, po roce vytěžíme z rybníků, přesušíme a vozíme ji zpátky zemědělcům na pole. V poslední době přemýšlíme i nad upotřebením oxidu uhličitého z fermentace, takže spolupracujeme s jednou firmou na zkapalňování oxidu a dodáváním do nápojového průmyslu. Řepa, která je tradiční plodinou v České republice, je tedy velmi důležitá už nejenom pro cukr, nejenom pro líh, ale i pro další věci. A já bych tady chtěl říct, že právě po těch dvou letech tady toho období jsem si prostě uvědomil, že najednou cukr přestal být bílý jed, protože my jsme ho prodali neuvěřitelný množství v březnu a projevila se takový put těch lidí, když se nikdy neví, co se blíží, jak se to může vyvinout a podobně, tak se veme mouka, droždí a cukr a upeče se buchta, aby nebyl hlad, tak to vždycky v historii bylo. Bohužel to droždí nebylo. Nebylo, protože se tady přestalo vyrábět a z toho si vezměme ponaučení. Protože tady bude vždycky to, co vyrábíme sami, nikoli to, co se tady nevyrábí, takže aby jsme byli soběstační. A líh přestal být pouze jenom zdrojem alkoholismu, ale začal být i takovým synonymem pro zdraví, kdy se vyráběla dezinfekce a dezinfikovalo se všechno, což samozřejmě napomohlo k tomu úspěšnému průběhu ty pandemie. Tak, já bych jenom, abyste si udělali představu, já tady jsem viděl ten vývoj cen, v podstatě jsou tam dvě křivky, ta modrá křivka je cena průmyslových výrobců a ta červená křivka je spotřebitelská cena cukru v obchodech. Vidíte, že tady jsme někde dole, teďka ta cena malinko narostla, ale rozhodně se neblíží tady té úrovni roku 2017, to je to období, kdy došlo ke zrušení kvót na cukr. Chtěl bych říct, že samozřejmě s tím souvisí nejenom to, za kolik zemědělci a potravináři nebo cukrovary prodávají svoji produkci, ale souvisí s tím i otázka marže v obchodech. Když my sledujeme vývoj marže u krystalového cukru, tak vidíte, že v dlouhodobém horizontu se marže v obchodních řetězcech zvyšuje. Jenom chceme upozornit na to, že zkrátka velmi často za zvyšováním ceny nestojí ani zemědělci, ani potravináři, ale velmi často zatím stojí obchod a jejich politika. A teď se vrátím ještě k jedné věci, o které tady hovořil Ota, kterou my vnímáme jako v současné době velmi důležitou. Vy víte, že Evropská komise zveřejnila takzvanou Farm to Fork strategii a strategii pro biodiverzitu, které jsou součástí
takzvaného Green Dealu. Je to vlastně celkově úplně jiný přístup k ochraně životního prostředí, k bezuhlíkové ekonomice a podobně. A vedle toho samozřejmě Evropská komise deklaruje v rámci sektoru zemědělství i snižování množství používaných přípravků na ochranu rostlin. A jsou tam i další věci, snižování používaných hnojiv, antibiotik a podobně. My, jak už jsem řekl, se dlouhodobě v České republice věnujeme snižování přípravků na ochranu, používaných přípravků na ochranu rostlin. Nicméně chtěli bychom upozornit, že obrovské ambice, které se nebudou opírat o nějaké opravdu odborné studie a analýzy a budou střílet procenta od boku, pro nás můžou znamenat, a teď myslím pro nejenom pro evropské, ale i pro české pěstitele, ale i samozřejmě přenoseně pro potravináře, v tomto případě cukrovary, obrovský problém a v podstatě devastaci toho sektoru. Já jsem si dovolil tady přinést od kolegů fotografii, jak vypadá pokusné pole cukrovky, kde v tom menším rámečku tady odděleném, vidíte, když jsme používali osivo nemořené neonikotinoidy, a tady je to klasické namořené neonikotinoidy. Vidíte, že to pole, já vám to pošlu, abyste to viděli blíž, to pole vypadá obrovský, je tam obrovský rozdíl. Tak, jak dělá Výzkumný ústav Řepařský pokusy, a tak když omezuje některé přípravky na ochranu rostlin, nejenom neonikotinoidy, ale my se bavíme i o dalších přípravcích, tak tam hrozí obrovské výpadky výnosů. Řekněme si na rovinu, že pokud Evropská unie přistoupí k dalšímu drastickému snižování těch přípravků na ochranu rostlin, tak to postaví evropské producenty do naprosto nekonkurenceschopného postavení. My nemáme informaci o tom, že by někdo chtěl nějakým způsobem omezovat pěstování cukrové třtiny, její ošetřování, případně pěstování GMO cukrovky v zahraničí. A pokud my půjdeme tady tou cestou, tak se musíme smířit s tím, že ty propady těch výnosů budou ekonomicky jak pro producenty, tak potom samozřejmě následně, protože nebude cukrovka, i pro zpracovatele udržitelné. Takže my chceme varovat před zbrklým schvalováním některých navrhovaných cílů. Tím nechceme říct, že bychom byli proti snižování pesticidů v krajině. Ale všechny ty věci musí vycházet z nějakého racionálního základu. Uvědomme si, že každá země má dneska jiné množství pěstované nebo jiné množství používaných přípravků na ochranu rostlin. To jsme tady opakovaně v minulosti říkali, že Česká republika v porovnání s některými dalšími zeměmi je na tom jinak, že máme poměrně malé množství přípravků na ochranu rostlin, které jsou v České republice používány v porovnání s těmi hlavními producentskými zeměmi. A proto bychom byli velmi rádi, kdybyste i vy vnímali to naše varování a abychom tu problematiku nekomunikovali jenom jednostranně, že je potřeba snižovat, ale uvědomovali si i ta rizika, která z toho samozřejmě mohou plynout. Takže prosím, vnímejte to jako zdvižený prst, který tady ukazujeme proto, abychom se vyhnuli případnému dalšímu drastickému propadu plochy pěstované cukrovky v České republice, protože, jak tady Oldřich řekl, máme tady v podstatě sedm cukrovarů a já se obávám, že bychom byli schopni jen velmi obtížně udržet tady to množství. A to asi není v našem zájmu. Takže tolik asi k tomu. Na závěr jenom cukrovka je pro nás důležitá, umíme ji pěstovat. Můžu tě doplnit jenom můžeš. Komunic tom. Jenom k těm ochranným, my máme benchmark s německými pěstiteli, s francouzskými pěstiteli a podobně, kde teda pěstují dneska cukrovku už bez té povolené výjimky, kterou máme my, a zkušenosti jsou tam takové, že musí vlastně nahrazovat ty přípravky, které jsou dneska pro některé země zakázané.
museli používat jiný. Používají jich 4x až 5x tolik, aby v podstatě vyřešili ty problémy, které vidíte, protože řepa je plodina, která teďka je napadána některými škůdci, jako je rýhonosic, jako je dřepčík, jako je makadlovka, jako jsou nálety mšice a podobně. A v podstatě ty jsou schopni zlikvidovat kompletně pole, že tam není nic. A v podstatě i v takovémhle počasí, který teďka je, jsou tam i plísně, jsou tam houby, houbovité choroby a podobně. Takže já si osobně myslím, že jakoby tyhle ty věci jsou hodně unáhlené, protože my můžeme paradoxně pěstovat i plodiny, které nebudou tak zdraví jako s použitím těchto z těch ochranných přídavků, protože tam právě budou některé ty houbovité choroby, plísně a podobně, které rozhodně zdraví nejsou. Takže i dokonce jsem zaslechl z Bruselu hlas DG Agri, že možná některá ta rozhodnutí, o kterých tady mluvil Martin, o zákazu byla unáhlená a podle mě by se to mělo přehodnocovat. Ale to není z definitivního, to je jenom určitá informace. Takže jenom v několika větách. Shrnutí, děkuju. Cukrovka je pro nás důležitá plodina. Děláme ji, pěstitelé ji umí dělat, jsme konkurenceschopní z hlediska výnosů a z hlediska i umíme ji zpracovávat. Je to tradiční komodita, tradiční produkt českého agropotravinářského průmyslu. Současný vývoj cen rozhodně není možné označovat za nějaký drastický nárůst, ale v podstatě za návrat k cenám, které tady v minulosti byly a které se blíží cenám pokrývajícím výrobním náklady. V současné době zemědělci nedostávají za svoji produkci cenu pokrývající výrobní náklady. Částečně to kompenzuje samozřejmě podpora od státu, od ministerstva zemědělství. Zároveň je potřeba vnímat, že neustále dlouhodobě roste marže obchodníků při prodeji cukru, takže by bylo dobré, aby spotřebitelé nevnímali, že zatím stojí zemědělci a potravináři, ale velmi často zatím stojí i obchodní politika obchodních řetězců. A v neposlední řadě chceme upozornit, že budoucnost pěstování cukrovky v České republice, potažmo v Evropské unii, bude velmi významně souviset s pragmatickým pohledem na omezování přípravků na ochranu rostlin a také hnojiv, protože naše zkušenost s neonikotinoidy ukázala, že opatření, které jsme udělali v dobré víře, to znamená zákaz neonikotinoidů, v konečném důsledku znamená mnohem větší množství postřiků, které mají dopad daleko více plošný do té krajiny a do té biodiverzity, než vlastní neonikotinoidy na straně jedné. A na straně druhé to samozřejmě v budoucnosti bude znamenat obrovský propad výnosů a konkurenceschopnosti evropského potažmu českého cukrovarnického, pěstitelů cukrovky a cukrovarnického sektoru. Takže tolik z naší strany a máte nyní prostor pro dotazy. ČTK. Tam zajímalo několik věcí, takové se neočekáváte, že do budoucna spíš ta cena aspoň částečně poklesne vzhledem k tomu, že velké nápojářské společnosti jako Coca-Cola tak vlastně říkali, že budou mít mnohem menší odbyt kvůli tomu, že jsou zavřené restaurace, lidi jsou doma a prostě ty sladzené nápoje se tolik nepijou, tak jestli neočekáváte, že tím pádem cena cukru světově poklesne a nějakým způsobem se to odrazí v České republice. Co se týká světové spotřeby, ta neustále roste. V podstatě dneska světová spotřeba se blíží 190 milionům tunám. Roste hlavně v těch oblastech pomalu se rozvíjejících a chudších, jako je Indie, jako je Čína, jako je Afrika a podobně. Takže z toho pohledu ta světová výroba cukru je pořád jakoby vyšší a vyšší a roste. A co se týká Evropy, tak tady počítáme s tím, že se ta spotřeba cukru bude postupně snižovat. V současné době je spotřeba cukru v Evropě zhruba 17 milionů tun. A naše analýzy hovoří o tom, že každý rok by se ta spotřeba cukru měla snižovat o 100 000 tun v Evropě. To je právě tím, co jste říkal,
ta argumentace některých těch potravinářských podniků, zdravý životní styl, snižování spotřeby cukru a podobně. My to respektujeme, akceptujeme určitým způsobem. Na druhou stranu, jak už jsem řekl, cukr už není synonymem jenom prostě něčeho nezdravého, ale produkt, který je přírodní sladidlo, produkt, který je nejlahodnější sladivá látka i z těch syntetických třeba sladidel a podobně, a produkt, který do výživy člověka nepochybně patří pro tělo, energie a mozek. Ale s určitou spotřebou výroby počítáme, počítá s tím i cukrovarnický průmysl, a co se týká snižování cen cukru, tak tady to nepředpokládám, spíš to snižování výroby, protože v podstatě ta cena je na úrovni života schopnosti. Pod tuhle cenu už to nejde. Takže očekávám nějaké ceny, které budou profitabilní jak pro nás, tak pro pěstitele řepy. Další otázka? Já v tom hledisku v České republice tam by mohla ta situace pro pěstitele cukrovky být asi lepší, vzhledem k tomu, že poklesla cena koruny, takže ta balancitový komodity by mohla být v letošním roce vyšší od Evropské unie. Máme tam novou dotaci, kterým bez milionů korun na pračkování. Očekáváte, že teda v letošním roce budou pěstitelé cukrovky v černých a lepších číslech než v minulosti, nebo že i pokud dojde k protlačení farmu Porta Green Dealu, tak budou čím dál tím více závislí právě na dotacích, ať už to na citlivé komodity, když si tam viděl ten proces má omezovat. No, já bych vám rád dal za pravdu, rád bych viděl to pomyslné světlo na konci tunelu. Pravdou je, že napršelo, ne všude, ale v tuhle chvíli už téměř všude, čili ten stav porostu cukrovky v letošním roce, kromě toho, že často tam bylo etapovité scházení, tak si myslím, že je dobrý. Dokonce by se mě chtělo říct, že těžko porovnatelný se stavem, který byl v loňském roce, čili je výrazně lepší. Rozhodující období pro cukrovku je srpen, kdy ta řípa vytváří jednak montu, ale tvoří taky většinu toho cukru, čili největší potřeba vody pro cukrovku je v tom srpnu. Ale ta výchozí pozice určitě těch porostů v letošním roce je výrazně lepší, než byla v roce loňském. Jenom bych tady opravdu připomněl to, že a vy jste to zmínil v té své otázce. Ministerstvo se snaží nám pomáhat, za to si rozhodně zaslouží poděkování. Trošičku se obávám, že vzhledem k tomu, jak jsou nastavena ta pravidla pro čerpání té dotace 200 milionů, že tahle dotace nebude vyčerpaná pěstiteli cukrovky, ale rozhodně si myslíme, že je to cesta správným směrem, protože je tam podpora a cukrovka je okopanina. Pod cukrovku ti, kteří mají nějaký dobytek živočišnou výrobu, tak házejí hnůj. Čili je to, co bychom chtěli, o čem se mluví. Pod cukrovku se orá, cukrovka se plečkuje, mechanicky okopává, čili ta cukrovka z tohohle pohledu splňuje všechno z toho, co je dneska od zemědělství požadováno. Takže byl bych rád, a to bylo taky přání ministerstva, aby výměra cukrovky v České republice, a i tohle byla jedna z nepsaných podmínek, kdy jsme jednali o té dotaci 200 milionů, kterou jste zmínil, tak bylo přání ministerstva, aby výměra cukrovky v České republice neklesla pod 60 000 hektarů. Protože tahle výměra při nějakých relativně slušných výnosech zajistí i rentabilní dílku kampaně zbývajících 7 cukrovarů. Jinak jenom k té otázce, co se týká kurzu koruny, samozřejmě dneska koruna je slabší, ale uvidíme, jak bude slabá v okamžiku, kdy se bude určovat ten přepočtový kurz, to zatím nevíme. Co je podstatné si říct,
z dlouhodobého pohledu. Z dlouhodobého pohledu. Jestliže tady bude pokračovat úsilí o masivní snižování přípravků na ochranu rostlin, úsilí o snižování hnojiv a do toho k nám bude chodit to, ty výkyvy toho počasí, tak není jiná cesta, než že cena všech komodit, tedy včetně cukru, prostě se bude muset zvýšit a spotřebitelé v Evropě budou muset platit za potraviny vyšší cenu. A to ostatně připouští i Evropská komise, která říká, že potraviny v Evropě jsou levné a že výsledkem Farm to Fork strategie a strategie Green Deal budou dražší potraviny. To Evropská komise naprosto jasně říká. Takže z dlouhodobého pohledu samozřejmě se spotřebitelé musí připravit na to, že zemědělci nemůžou prodávat svoje produkty za ceny, které jsou menší než před 20-30 lety. To je prostě ekonomicky neudržitelná záležitost a my teď zuby nechty děláme všechno pro to, abychom udrželi ty plochy po ty 2-3 roky, které cena je opravdu hodně nízko. Protože věříme v to, že cukrovka sem patří a že ji umíme dělat a že se ta situace zlepší, jakkoliv vnímáme, že samozřejmě tady existuje dlouhodobý trend ke snižování spotřeby cukru v Evropské unii, nicméně, jak říkal Olda, tak cena, teda spotřeba cukru ve světě roste. Jo, takže my tu komoditu se snažíme udržet, i z hlediska toho, aby jsme měli pestrou krajinu, jak už tady bylo řečeno, je to dobrá předplodina z hlediska zaorávání organické hmoty a podobně, takže pro nás je to důležitá plodina. Takže i tady se připravme na to, že pokud tady ten vývoj bude dlouhodobě pokračovat a Evropská komise a Evropský parlament a Rada schválí ty strategie, tak samozřejmě ten důsledek nemůže být jiný. A to není jenom problematika nebo situace v České republice, to je obecně potraviny v Evropě prostě zdraží, ve všech zemích, nejenom u nás. Já bych jenom, jestli můžu jednu poznámku k tomu kurzu koruny, na který jste se ptal, tak my samozřejmě jsme to jako pěstitele zaregistrovali taky. Cukrovar velkou část své produkce prodává za eura, samozřejmě velkou část prodává za koruny, čili tam bude dopad na jednu i na druhou stranu. Pokud je o nás pěstitele, tak nám už se samozřejmě ten slabší kurz koruny promít do nákup osiv letos na jaře, protože osiva se do České republiky dovážejí ze západní Evropy, zrovna tak se dovážejí v podstatě všechny chemické přípravky, to znamená pesticidy a vlastně veškerá mechanizace, která se pohybuje po polích s výjimkou traktorů Zetor a nějakých strojů na přípravu půdy, tak je taky všechno dovoz ze západní Evropy. Čili už nás to trefilo. Další otázky? Já bych se zeptala na Keta Mikša Otázka.cz. Bych měla otázku tady na zástupce cukrovaru, že jste říkal, že vyrábíte i vodu a dezinfekce. Jestli to vyšlo nějak laicky stručně popsat, jak roli v tom ta řepa hraje? Ta řepa v tom hraje hlavní roli, protože všechno to, co jsem řekl, je ze řepy. Čili my už dneska tu řepu bereme jako plodinu a základní surovinu pro všechny tyhle výrobky. Co se týká ty dezinfekce, tak samozřejmě my ze řepy vyrábíme cukr. Vedlejším produktem při výrobě cukru je melasa, která jde do lihovaru. V lihovaru z ní vyrobíme líh a lihovarnické výpalky. Ten líh v podstatě dneska vyrábíme širokou škálu lihu, jak už jsem řekl, pro energetické účely, pohonné účely, pro pitné účely, zdravotnické, medicínské a podobně. A my jsme tady požádali o možnost tedy vyrábět dezinfekci, byli jsme o to požádáni, protože, jak víte, bylo jí málo. A my jsme velký výrobce lihu, máme celkem 4 lihovary, takže jsme v podstatě na základě receptu Světové zdravotní organizace začali vyrábět anti-COVID-19 z našeho vlastního lihu. Nakoupili jsme si peroxid vodíku, glycerol a voda a dezinfekce byla na světě, akorát nám dělalo trošku problém uspůsobit to tomu trhu do toho malospotřebitelského balení a podobně. Nicméně zvládli jsme to a vyrobili jsme 750 000 litrů lihu, který jsme dodali ve 2 měsících na trh. To je jedna věc. To byl ten líh a voda. Řepa má složení 75% vody a 25% sušiny. A
Ta sušina to je většinou cukr, nějaký další necukry, a ta voda, tak v podstatě my tu řepu rozkruháme, jde do procesu a tu vodu potom vyrobíme v rámci kondenzátů, výparů, pár a podobně, kterou skondenzujeme, jednak ji použijeme pro vlastní výrobu cukru, takže my nepotřebujeme žádnou další vodu. Naše cukrovary nejsou na řekách, na ničem, takže používáme vodu tady z té řepy. Přečistíme ji potom a vypouštíme ji zpátky do recipientů, čili do toků, do řek a podobně. Tomu se říká správné hospodaření s vodou. A zeminou to samý, to, protože řepa samozřejmě není čistá, podle počasí na podzim ji zemědělec vyvorá, odvezeme ji do cukrovaru a ta řepa před zpracováním se musí vyprat. A v podstatě pokud si vezmete, že cukrovar v Dubravici zpracuje 2 miliony tun řepy za tu kampaň a ta řepa obsahuje, dejme tomu, 5, 6, 7 % hlíny, tak tam máme 100 000 tun hlíny za jednu kampaň. Těch 100 000 tun hlíny se usadí v té prací vodě, pak vypustíme tu hlínu vybereme z toho rybníku, vysušíme ji a vozíme ji zpátky pěstitelům na pole. O to, je to tak? Tak, další otázky? Pokud ne, tak já vám teda děkuji. Samozřejmě jsme připraveni, případně když budete mít dodatečně jakékoliv dotazy, tak se samozřejmě ptejte a přeju vám hezké odpoledne. Děkuji.